Září 1938, Československo. Adolf Hitler, německý kancléř, vyhrožuje rozpoutáním evropské války, pokud nebudou Německu postoupeny Sudety, pohraniční území Československa, na němž žije etnicky německé obyvatelstvo. Představitelé Velké Británie, Francie, Itálie a Německa uspořádají 29. až 30. září 1938 v Mnichově konferenci a souhlasí s anexí Sudet Německem výměnou za Hitlerův příslib míru. Čechoslováci nejsou na tuto konferenci ani pozváni. O necelých 6 měsíců později, 15. března 1939, nacistické Německo v rozporu s Mnichovskou dohodou napadne a obsadí české země, Čechy a Moravu. Do Prahy přijíždí sám Adolf Hitler a 16. března 1939 na Pražském hradě výnosem zřizuje protektorát Čechy a Morava. Více než 118 tisíc Židů žijících v protektorátu se ocitá pod nacistickou nadvládou. Mezi ně patří i Freddy Hirsch. Freddy Hirsch se narodil 11. února 1916 v Cáchách, které byly tehdy součástí německého císařství. Jeho otec Heinrich, řezník a velkoobchodník s potravinami, zemřel v roce 1926 po dlouhé nemoci, když bylo Freddymu pouhých 10 let. Freddy byl Žid a v roce 1931 převzal vedení skautského oddílu židovského mládežnického sdružení v Cáchách. O rok později se podílel na založení cáchenské pobočky německého židovského skautského svazu. Tato organizace měla sionistické tendence a úzkou vazbu na makabejské mládežnické hnutí, které propagovalo tělovýchovu, aktivitu a sport mezi mladou židovskou generací. Židovská komunita v Cáchách byla dobře integrovaná a antisemitismus se zde vyskytoval jen málo. To se však změnilo v roce 1933, kdy se k moci dostal Adolf Hitler a nacistická strana. Nacistický režim začal rychle omezovat občanská a lidská práva Židů, kteří podle sčítání lidu z 16. června 1933 tvořili méně než 0,8% z celkového počtu 67 milionů obyvatel Německa. První koncentrační tábor, Dachau, byl založen v březnu 1933, necelé 2 měsíce poté, co se Hitler stal kancléřem. Kvůli rostoucímu antisemitismu uprchlo v letech 1933 až 1939 z nacistického Německa 300 tisíc Židů. Mezi nimi byli i Freddyho bratr Paul a jejich matka Olga, kteří v roce 1933 uprchli do Bolívie. Freddy s nimi emigrovat nechtěl. Místo toho zůstal v Německu a ještě téhož roku opustil Cáchy a přestěhoval se nejprve do Frankfurtu nad Mohanem a poté do Drážďan, kde od roku 1934 pracoval jako sportovní instruktor v organizaci mládežnického hnutí Maccabi. 15. září 1935 uvedl nacistický režim dva nové zákony. Zákon o říšském občanství, který stanovil, že říšskými občany mohou být pouze árijci, a zákon o ochraně německé krve a cti, který zakazoval sňatky a mimomanželské sexuální vztahy mezi Němci a Židy, zaměstnávání německých služek mladších 45 let v židovských domácnostech a vyvěšování německé vlajky Židy. Tyto zákony se staly známými jako norimberské zákony nebo norimberské rasové zákony a byly právním základem rasistické protižidovské politiky v Německu. Během následujících 8 let bylo k norimberským zákonům přidáno 13 dalších nařízení. Ty zahrnovaly první oficiální definici toho, kdo má být považován za Žida. Židé se třemi nebo čtyřmi židovskými prarodiči byli považováni za plnokrevné Židy. Hiršova situace byla o to složitější, že byl také homosexuál. V červnu 1935 nacisté zrevidovali paragraf 175 v německém trestním zákoníku, který zakazoval sexuální vztahy mezi muži. Nacistická verze paragrafu 175 zněla: muž, který se dopustí pohlavního styku s jiným mužem nebo se nechá zneužít k pohlavnímu styku mužem, bude potrestán vězením.
Tato revize poskytla nacistickému režimu právní nástroje potřebné k tomu, aby mohli stíhat a pronásledovat muže, kteří se účastnili homosexuálního jednání v mnohem větším počtu než dříve. V chápání nacistů byli tito muži homosexuálními delikventy a tudíž zločinci a nepřáteli státu. Himmler věřil, že cílení na tyto muže je nezbytné pro ochranu, posílení a rozmnožování německého národa. Policejní složky využívaly razií, udání a tvrdých výslechových a mučících metod, aby vypátrali a zatkli muže, o nichž se domnívali, že porušují paragraf 175. Nacistický německý soudní systém zavedl do právní praxe také kastraci. Od konce roku 1933 mohly soudy nařídit povinnou kastraci u některých sexuálních delikventů. Přinejmenším zpočátku však muži zatčení podle paragrafu 175 nemohli být kastrováni bez jejich souhlasu, ale někdy jim dobrovolná kastrace mohla zajistit předčasné propuštění z vězení. V listopadu 1935 se židovský homosexuál Freddy Hirsch přestěhoval z nacistického Německa do Československa, kde žil nejprve v Praze a v letech 1936 až 1939 v Brně a Moravské Ostravě. V Brně se také seznámil se svým životním partnerem, studentem medicíny Janem Mautnerem. Společně vydávali noviny Maccabi. Freddy také organizoval místní makabejské hry a zakládal tělovýchovné skupiny pro mládež i dospělé. Situace v Československu se změnila k horšímu koncem léta 1938, kdy Hitler anektoval Sudety, kde žilo etnicky německé obyvatelstvo Československa. V této pohraniční oblasti se také nacházely obranné pozice československé armády pro případ války s Německem. Dne 15. března 1939, necelých 6 měsíců po anexi Sudet, nacistické Německo napadlo a obsadilo zbývající české části Československa a zřídilo protektorát Čechy a Morava, který na rozdíl od Sudet tvořili převážně etničtí Češi. Téhož měsíce se Freddy přestěhoval do Prahy, kde pokračoval v práci pro organizaci Maccabi. I hned po obsazení celé země nacisty byly přijaty nové protižidovské zákony, které měly Židy vyloučit ze společnosti a omezit jejich možnosti obživy. Byly jim zmrazeny bankovní účty a bylo jim zakázáno prodávat firmy a nemovitosti. Ty byly konfiskovány a převzaty Němci. Celkem Němci zabavili v protektorátu Čechy a Morava židovský majetek v hodnotě asi $500 milionů. Židovští učitelé, lektoři, armádní důstojníci a lékaři byli propuštěni ze státních zaměstnání. Od 1. září 1939, kdy začala druhá světová válka, se Židé nesměli po 8. hodině večerní zdržovat venku. Mautner nemohl po roce 1939 dokončit studium, protože Němci po studentském protestu uzavřeli české univerzity. V dubnu 1940 následoval svého přítele Freddyho do Prahy. Od srpna 1940 bylo židovským dětem zakázáno navštěvovat veřejné i soukromé školy. Od listopadu 1940 nové zákony, vyhlášky, směrnice a nařízení stále více omezovaly občanská a lidská práva Židů v protektorátu. Židé nesměli bez zvláštního povolení opustit své obce, a to ani dočasně. Nesměli navštěvovat knihovny, divadla a kina, hospody a kavárny, koupaliště a další sportovní a zábavní zařízení. Židům byly odebrány rozhlasové přijímače a nesměli mít ani domácí mazlíčky. Při cestování městskou hromadnou dopravou nebo vlakem byli odkázáni na stání v posledním voze. Židé byli dokonce limitováni i ve výběru potravin a doba nakupování pro ně byla omezena na 2 hodiny dvakrát denně a později na 2 hodiny jednou denně. Stále však existovala oáza zábavy a naděje v poušti útlaku, kde se pražské židovské děti mohly scházet a zapomenout na všechna omezení a utrpení. Touto oázou byl Hagibor, což v hebrejštině znamená hrdina. Byl to areál, který tvořily tenisové kurty, volejbalové hřiště a běžecká dráha, kde si židovské děti mohly zahrát hry a účastnit se soutěží. To vše organizoval Freddy Hirsch, kterého děti zbožňovali. Děti slyšely zvěsti, že Freddy je homosexuál, ale nevěnovali tomu pozornost.
nebylo to pro ně důležité a Freddy ho vnímali spíše jako skvělého sportovce a příklad, ke kterému vzhlíželi. V době, kdy Hagibor fungoval, nacisté židům úplně zakázali cestovat veřejnou dopravou a židovské děti musely chodit pěšky z celé Prahy, tam i zpět, se žlutými hvězdami na svých kabátech. Systematické deportace židů z území protektorátu začaly v říjnu 1941 transporty do lodžského geta, které se nacházelo v Němci okupovaném Polsku. Do 3. listopadu téhož roku bylo do geta deportováno 5000 židů, pouze 277 z nich přežilo. V listopadu 1941 zřídil Reinhard Heydrich, nacistický strůjce holokaustu, terezínské geto, které se nacházelo v pevnostním městě Terezín v protektorátu Čechy a Morava. První transport českých židů dorazil ještě téhož měsíce. Freddy Hirsch byl do Terezína poslán počátkem prosince 1941 a byl jmenován vedoucím oddělení pro děti a mládež židovského geta. Freddy trval na dodržování kázně, pravidelném cvičení a přísné hygieně, aby se co nejvíce zvýšila jejich šance na přežití. Děti od 14 let museli pracovat a Freddy se jim snažil zajistit jednodušší práci, například práci v zeleninových zahradách. Hiršovi se podařilo navázat dobré vztahy s dozorci SS, což mu pomohlo zajistit dětem lepší ubytování a stravu. Přestože v několika případech dokázal vyřadit děti z transportů do vyhlazovacích táborů, téměř všechny děti byly nakonec z Terezína deportovány. Sám Freddy byl poslán do Osvětimi v září 1943. Skříňové vagony z Terezína do Osvětimi byly tak přeplněné, že muži, ženy, děti a staří lidé nemohli sedět a museli stát asi 2 dny, než dorazili na místo určení. Kromě kbelíku, který během několika hodin přetekl, zde nebylo žádné hygienické zařízení. Zápach moči a výkalů ještě umocňoval ponížení a utrpení deportovaných. Kvůli nedostatku jídla a vody a řádného větrání také mnoho deportovaných zemřelo ještě předtím, než vlaky dorazily do cíle. Transport doprovázela ozbrojená policejní stráž, která měla rozkaz zastřelit každého, kdo se pokusí o útěk. Židé z Terezína byli umístěni do rodinného tábora B2B, zvaného Terezínský rodinný tábor Osvětim, který byl zřízen 8. září 1943. Byl to jeden z 9 táborů vybudovaných Němci v pobočném osvětimském táboře Březinka a v letech 1943 až 1944 do něj bylo umístěno asi 18 000 Židů deportovaných z terezínského geta. Na předloktí dostali vytetovaná čísla, ale při příjezdu nepodléhali selekci. Dostali staré civilní oblečení a hlavy jim nebyly oholeny. Rodinný tábor B2B a cikánský rodinný tábor byly jediné tábory, kde muži pobývali společně se ženami a dětmi, ale spali v oddělených barácích. Zřídili je nacisté pro propagandistické účely. Všechny ostatní životní podmínky však byly stejné jako v ostatních táborech. Hlad, bití, těžká práce a omezený přístup k vodě. Terezínský rodinný tábor v Osvětimi Březince se skládal z 32 dřevěných baráků, původně koňských stájí, bez oken, pouze s úzkými otvory pod střechami, kterými dovnitř proudil vzduch. V každém z nich bylo umístěno 300 vězňů. Součástí tábora byly také baráky sloužící jako umývárny, ve kterých stála řada kohoutků, z nichž vytékala studená nahnědlá voda. V jednom baráku byla latrína, 4 betonové řady s otvory a pruh pytloviny oddělující mužskou a ženskou část. Látka zakrývala jen střední část těla. Obličej a spodní část nechávala odhalené, aby byli vězni ještě více poníženi. Jediné jídlo, které dostávali, byla miska polévky v poledne a večer kousek chleba se lžící margarínu nebo řepného džemu. Vězni měli takový hlad, že nedokázali myslet na nic jiného než na jídlo. Protože byl Freddy charismatický, uměl německy stejně dobře jako nacisté a věděl, jak s nimi mluvit, opět se mu podařilo zařídit lepší podmínky pro děti, včetně vytvoření dětského bloku. Ten se nacházel v baráku číslo 31 a Freddy se stal také jeho blokovým vedoucím. Děti tam mohly zůstat přes den až do odpoledního nástupu. Blok byl prázdný až na malé stoličky, kde děti seděly v kruhu ve skupinách podle věku a s dospělým, který za ně byl odpovědný.
Hráli hádací hry nebo zpívali, ale také se tajně učili. Výuka samozřejmě probíhala pouze ústně, nebyly tu žádné hračky ani tušky. Jedinými pomůckami bylo asi 12 až 14 knih, které propašovali vězni odpovědní za třídění zavazadel přijíždějících transportů. Hiršovi se podařilo přesvědčit velitele tábora, aby tento dětský blok povolil a tvrdil, že to děti zaměstná, zatímco jejich rodiče budou vykonávat nucené práce. Hiršovi se také podařilo získat pro děti další potraviny. Zařídil, aby byl dětský blok vytápěn a aby se nástupy dětí konaly uvnitř. Hirš velmi přísně dbal na hygienu dětí, trval na tom, aby se denně myli, a to i v mrazivé zimě 1943 až 1944, a pravidelně je kontroloval, zda nemají vši. Díky jeho úsilí byla úmrtnost dětí téměř nulová, což byl kontrast ve srovnání s celkovou úmrtností asi 25% u vězňů rodinného tábora v prvních 6 měsících. V únoru 1944 hnutí odporu v Osvětimi rozluštilo význam značky SB6, která byla uvedena za každým jménem vězňů v registraci. Šlo o zkratku pro zvláštní zacházení 6, což znamenalo zavraždění v plynové komoře po 6 měsících. K usmrcení byli určeni Židé, kteří přijeli v zářijovém transportu společně s Fredym Hiršem. V březnu 1944 bylo Židům z tohoto transportu sděleno, že budou posláni do jiného tábora. Tušili, že je to lež a že místo toho budou zabiti v plynových komorách. Byli přemístěni do sousední sekce A, kde dostal Freddy pro sebe soukromou kóji. Ale několik Židů se rozhodlo vzbouřit. Chtěli zapálit baráky, pak prorazit bránu a útěkem si zachránit život. Freddy Hirš byl jedním z nich a jeho úkolem bylo povstání zahájit pískáním na píšťalku, kterou nosil vždy na krku. Dne 8. března 1944, hodinu předtím, než mělo povstání začít, požádal Hirš lékaře, aby mu dali uklidňující lék, protože byl velmi nervózní. Lékaři však Freddyho záměrně předávkovali, aby mu znemožnili povstání zahájit. Důvodem bylo, že dostali od doktora Mengeleho slib, že nebudou zabiti spolu s ostatními Židy z terezínského rodinného tábora, protože je potřebuje na nemocničním bloku. Freddy Hirš skončil v hlubokém spánku. Povstání tak nemohl zahájit pískáním na píšťalku. Ke vzpouře nedošlo a lékaři byli skutečně přesunuti do tábora B2B, jak slíbil doktor Mengele. Freddy byl stále v hlubokém spánku, když ho ještě ten samý den naložili spolu s 3800 muži, ženami a dětmi ze zářijového transportu na nákladní automobily a odvezli do plynových komor, kde na ně čekala smrt. Dlouhá léta se věřilo, že Freddy spáchal sebevraždu, avšak podle svědectví Dity Kraus, která Freddyho znala dlouhou dobu a dobře, by Freddy nikdy neunikl před odpovědností, ani by nespáchal sebevraždu. Jan Mautner, Freddyho židovský přítel, válku přežil. V červenci 1942 byl poslán do Terezína a v prosinci 1943 byl i on deportován do Osvětimi. V květnu 1944 provedl doktor Mengele selekci vězňů pro převoz do Německa a Mautner byl mezi nimi. Byl poslán do pobočného tábora Sachsenhausenu v Německu. Přežil také pochod smrti zpět do Terezína a krátce poté byl osvobozen. Našel si později nového partnera, dokončil studium medicíny a pracoval jako lékař. Mautner zemřel v roce 1951 na tuberkulózu, kterou se nakazil v táborech. Když Freddyho odnášeli na nosítkách, bylo mu pouhých 28 let. Ani dnes, více než 79 let po jeho smrti, není tento dobrý a statečný muž, který udělal vše, co bylo v jeho silách pro ochranu stovek dětí před strašlivou realitou Osvětimi a zpříjemnění posledních měsíců života, zapomenut. Všichni, kdo Freddyho znali, o něm mluví s velkou úctou a uznáním a někteří tvrdí, že mu vděčí za svůj život. Freddy byl hrdina, který svůj život zasvětil těm, kteří to nejvíc potřebovali a nakonec zemřel s nimi. Pro Freddyho Hirše bylo prolito mnoho slz. Pronásledování Židů začalo v Československu krátce po vpádu německé armády.
My židovské děti jsme byli vyloučeni ze škol a bylo nám zakázáno chodit do parků, na koupaliště a na všechny kulturní akce. Jediné místo v Praze, kam jsme my děti směli chodit, bylo sportovní hřiště zvané Hagibor, blízko židovského hřbitova. Když bylo dobré počasí, mohli jsme tam být celý den, hrát si a sportovat. Vedoucím všech aktivit byl Freddy Hirsch. Freddy Hirsch byl naším vzorem v každém ohledu. Byl to skvělý sportovec, vždy vypadal svěže. Miloval děti a děti milovali jeho. Učil nás být k sobě přátelští a tolerantní. Co Freddy řekl, to platilo. Bylo v něm něco charismatického, něco, co vzbuzovalo respekt. Na Hagiboru nás rozdělili do skupin podle věku a každá dostala jméno a odznak. Moje skupina se jmenovala Hadži Baba. Každou skupinu vedl jeden dospělý. Často nám vyprávěli o Palestině. Tam chtěli s Freddym po válce emigrovat. Freddy nás také učil hebrejské písně. Dostali jsme papír s texty těch písní napsanými latinkou. Ale nerozuměli jsme, co ta slova znamenají. Pro mě byl sionismus do té doby něco zcela neznámého. Jednou se na Hagiboru dokonce konalo vystoupení umělce kouzelníka. Mám fotografii, na které je vidět Freddyho i s kouzelníkem. Jako všichni Židé, byl i Freddy deportován do terezínského ghetta. Tam měl na starosti mládež, ale tam jsem se s ním já nesešla. Znovu jsem ho viděla, až pod Světimi. Tam byl blok Eltester na takzvaném dětském bloku. Dozvěděla jsem se, že to byl jeho nápad. Navrhnul veliteli tábora, aby děti byly přes den sousedění v jednom z baráků, prý, aby nepřekáželi dospělým vězňům při práci. Děti přicházely do dětského bloku ráno. Tam byly rozděleny do skupin a každá měla svého učitele. Výuka byla zakázaná, ale mohli si zpívat a hrát hry. Mladiství ve věku 14 až 16 let, kteří už museli pracovat, směli pracovat v dětském bloku. To bylo také zásluhou Freddyho. Bylo mi 15 let. Freddy ze mě udělal knihovnici, zodpovědnou za asi 12 nebo 14 knih. Ty knihy přinesly tajně do dětského bloku vězni, kteří třídili zavazadla na rampě. Potom, co jejich majitelé, byli odváděni rovnou do plynových komor. Knihy jsem směla půjčovat i učitelům. Odpoledne, když děti odcházely k rodičům, vrátila jsem je k Freddymu do jeho pokojíku. Ta lehká práce pomohla mně a mnoha dalším mladým. Šetřili jsme své síly a mohli jsme přežít válku. Avšak Freddy a víc než 3000 dalších židovských vězňů byli v noci ze 7. a 8. března 1944 zavražděni v plynových komorách Osvětimi. Děkujeme, že sledujete World History kanál. Nezapomeňte dát like, přihlásit se k odběru a pro notifikace kliknout na ikonu zvonku, abyste nezmeškali naše další epizody. Děkujeme vám a na viděnou zase příště na našem kanálu.